Dámy a pánové, já vás vítám ve Five Nights at Freddy's demo. Dvojka to je teda. Já jsem Prez, za tohle je kanál Viterys a já pokračuju ve své krasojízdě v rámci tabletových her, i když samozřejmě tuhle hru patrně znáte i na počítači. Nicméně, nebudeme to tady projíždět nějak moc dlouho. Velké otevření, grandiozní. Je tady první noc. A máme zmáčknout tohle, nebo spíš stisknout to tady, aby to svítilo. To je fajn. Jinak já se nepamatuju, jak to bylo v té PC verzi, ale tam se nedalo zavírat tady ty blbosti, tam se taky svítilo. Jo, já už jsem to všechno slyšel. Takže, dámy a pánové, tady zmáčknu tlačítko, svítí to. Tady zmáčknu tlačítko, svítí to. Tady to zmáčknu, svítí to tady. Co tady máme dál? Zmáčknu tohle, vidím kamery. Tady můžu zapnout, jak vidíte, pana hrací skřínku. Tak. Další kamery. Kamera. SMSka. Tady si tímhletím můžu nasadit masku, která by mě měla proti někomu bránit, ale to já se sakra nepamatuju komu. Do 5 let jsem si měl zjistit. No, je to první noc, takže já nepředpokládám, že by to mělo být nějak složitý. Já už to začínám být docela nuda, dámy a pánové. Takže jo, podíváme se na ty kamery, jestli se něco neděje. Takže, půjdeme postupně. Kamera 1. Já se můžu posvítit, aha, to je hustý. Let's rock. Kamera 2. Dobře. Kde je kamera 3? Tady. 4. Ježiš, to je děsivý. 5. Super, 6. 7. No, záchodky. 8. Ahoj, Freddy! Myslím, zasneme radši. Tam je 9. Ahoj, ostatní. Chica, Mika, Bonnie a tak dále, Tyler. 10. Balloon, celé balonky zdarma. Fajn. 11. Dvanáctka. Oh, tak tady někdo dopadl dost tvrdě. Asi někdo si dělal z někoho legraci, anebo nechtěl dát peníze na oběd. Smutný příběh. Tak, kde to sakra byli ti tři? 7. Ne, počkat. 8. byl, myslím, Bonnie. Teda, Freddy. 9. myslím, byli. Jo, pořád jsou tady. A to už jsou 2 ráno. Moc se dneska nečiníte teda, mezi náma. Moc vám to dneska nejde. Já na vás takhle budu svítit. Tím zabráním tomu, byste se pohli. Dobře. Tady se očividně něco děje. Já musím natáhnout tu hrací skřínku. Super. Jo, ona takhle dochází, chápu. Proč je tam už jenom jeden? Já se bojím. Kurva. Pomůže mi to, já nevím. Já fakt nevím. Cake is a lie, dámy a pánové, a by si se nosil dort, ale ten dort nese super, pane bože, od té doby jsme hráli portál, tohle byste měli vědět. Dobrý, někde je problém, zase tady, natáhneme to, bez problému, dámy a pánové, zvládneme, jsou 3 ráno. Pohoda, pohoda jazz. Tak. Proč tady někdo už není? Tady zůstal, že jo? Jo, dobře.
To je vždycky spolech, a to tady spolech, to je spolech. Proč mi nejde svítit baterku? Jo, dobře, dobře. Ne, tady nejde. Tady nějaký problém, dámy a pánové. Cítím problém, cítím ho tady. Já nevím, když teď ho budu takhle svítit, pomůže mi to? Nebo si mám na tu masku, já fakt nevím. Jsem to nezjistil, protože jsem kretén. Když tam bude? Kurva. Natáhni se. Co mě kouká? On se mě kouká, dabě a pánové. Co mě pořád kouká, zatímco já tady natahuji hrací skříňku.